Příběh starej vínej lisovně. Teď už je to náš obyvák z kuchyní, ale předtím to byla lisovna, kde vlastně se vozilo víno, tady se jako vyložilo, lisovalo se a stáčela se šťála. Ale aj originálne vyrezávané obrazy. Tento motiv, ktorý vidíte tu, tak toto je ten prvý, ktorý bol navrhnutý. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.